Cyklisté, kteří tak rádi navštěvují Lednicko-Valtický areál a okolí, dostali ještě o jeden důvod navíc. Historické skvosty Jižní Moravy i Dolního Rakouska se rozezněly krásnou hudbou. My se nacházíme na Valtickém náměstí a dnes tady zahajujeme již čtvrtý ročník akce Hudba na kole. Je to putování po Lednicko-Valtickém areálu a po území Dolního Rakouska. Na 19 místech můžete zažít hudbu všech žánrů a samozřejmě můžete využít i cyklodopravu a jezdit tady po krásném prostředí Lednicko-Valtického areálu na kole. No, je to čtvrtý ročník naší akce Hudba na kole. Akce Hudba na kole je vlastně takové zvláštní spojení hudby a cykloturistiky. Když přijede účastník na tuto akci, tak vlastně může si poslechnout hudbu na 19 zastávkách, které na letošním ročníku jsme připravili. Je to hudba různých žánrů, je to od klasiky přes klezmer, bluegrass, jazz, Dixieland, lidová hudba. Hrají tady hudebníci čeští a rakouští a opravdu je to taková prostě velká férie hudební, prostě, která se koná v Lednicko-Valtickém areálu, v Podpálaví a v Dolorakouském Weinviertlu. Kde je všechno organizátor této akce? Tato akci organizuje festival Concentus Moravie. Je to významný festival v České republice, který právě teď v červnu probíhá na Jižní Moravě a na Vysočině a v rámci tohoto festivalu vlastně se koná naše akce Hudba na kole. K zastávkám ve městech a obcích se nově zařadily salety Lednicko-Valtického areálu. Rozeznělo se Randevů, Tři Grácie, Kaple svatého Huberta nebo třeba Kolonáda na Rejsně. A dole doleva. Ale já pojedu, pardon. Já pojedu první a půjdu se Zastávek máme na Jižní Moravě a to je v Mikulově, v Sedleci, v Lhovci, v Lednici, v Valticích, v Břeclavi a potom na rakouské straně ve Schrattenbergu, v Hernbaumgartenu a v Poisdorfu. Takže to je všechno pokryté, to je největší koncertní sál světa, já vždycky říkám. Slavnostní zahájení této mezinárodní akce, na které nechyběli ani rakouští starostové, se konalo na Valtickém náměstí. Myslím si, že Valtice jsou vhodným místem pro zahájení takovéto akce, protože jednak jsme historickým městem, jsme městem, které bylo zapsáno jako součást Lednicko-Valtického areálu do seznamu kulturního a přírodního dědictví UNESCO a navíc před několika lety tady bylo založeno Národní centrum divadla a tance, takže jakožto srdce Lednicko-Valtického areálu. Tradičně zahajujeme tady tuto akci zde ve Valticích. Na hudebních zastávkách zněla lidová hudba, jazz, klasika a mnohé další styly. Vstupné ani startovné se neplatilo a celá akce byla zdarma, přičemž trasu i zastávky si každý mohl vybrat podle své chuti. Jak bude vypadat vaše trasa? Teď jsme se zrovna o tom bavili. Určitě si uděláme krásu, už jenom kvůli tomu dnešnímu dni. Takže teďka se vydáme směrem tady k tomu, do těch sklepů, kde bude hrát ten jazz. Pojedeme potom do Lednice, Mikulov a potom přes Holohovec zpátky. Máme teďka Valtice, pak ten Mikulov a pak uvidíme ten Poisdorf. Odkud jste přijeli? Z Vrbice. You are a team? Yes, we are a team. We sind ein Team, yeah. Freunde. Freunde. Radfahrer, Freunde. Amigos. And where from? Schlattenberg, Poisdorf? Ottental. Ottental. Klein Schwembad. Ottental und Wien. Pánové, co tady dneska uslyšíme? Tak dnes tady bude hrát skupina Funky Plain Band a uslyšíte různé funkové skladby, které máme třeba občas i upravené do svých nějakých aranží a se svými texty. A co vy a cykloturistika? No, já se chystám na začátku července oprášit kolo a vyjedu a rozhodně pojedu aj sem na cyklosféru, protože tady je super flek, mají tady kojeneckou vodu, desítku, jedna báseň a Denis to tady dělá moc hezky.
Kolik přesně cyklistů se vydalo po trase tohoto nevšedního festivalu, se dalo jen těžce spočítat. Odhady se ale pohybují kolem úctyhodných 3 000. Pro regionální televizi Jih, Josef Vališ.